snídaně se podává ve třetím patře. Se připraveno. Připraveno, doprovodím vás. Vybrali jsme Riesling Valašský, je to v pozdním sběru suché víno z našeho vinařství Galant, je to viniční trať pod Mušlovem a je to ročník 2013. Víno je mladé, krásné, svěží, má to pouze 1 gram cukru a 9 gramů kyselinky. Je to sbírané proto, nebo dělané proto v takovémhle poměru, aby nám to víno vydrželo delší dobu.
což znamená, že teď bude mladý, svěží, za rok a půl na lahvi nám trošku zesládne, zvýrazní se chuťové věmy toho vína. Pan majitel je zastánce vyzrálých vín, z toho důvodu se to připravuje tímto způsobem. Jinak pokud vás zajímají viniční tratě, tak viniční trať pod Mušlovem se nachází, když pojedete směrem do Valtic a odbočíte na Lednici, tak je to krásný kopcovitý kraj a obsahuje, nebo rozléhá se asi 22 hektarech. Pod Mušlovem se to jmenuje proto, protože tam se pořád nacházejí staré mušle, jelikož tady vlastně na Pálavsku byl konec oceánu, kdysi dávno. Takže zkamarněli. Tak a z toho to získává krásnou mineralitu.